Milí posluchači, v minulém dílu, kdy jsme se bavili o fázi předcházející biflování, tedy pevnému osvojování vědomostí a dovedností, jsme se bavili o ladění a soustředění. Nyní se musíme podívat ale ještě na jednu další a stejně důležitou věc. Když po žácích něco chci, aby si to pevně osvojili, musím to pro toho žáka také připravit a naplánovat. Jde o to, že než začneme s touto fází biflování, pevného osvojování, tak se snažím měsíc žáky poznávat, abych věděl, kde jsou jejich schopnosti, meze a možnosti. Teprve potom si říkám, ano, tento žák může postupovat tak a tak. Z těch žáků se pomalu vytvořím skupinky a v podstatě si řeknu, ano, u těchto žáků můžu dosáhnout osvojení, pevného osvojení malé násobelky. Ano, ale u těchto žáků můžu jít ještě o kousek dál. Tady můžu dosáhnout pevného osvojení i velké násobelky. Takto si rozmyslím vlastně, kde jsou možné, si rozmyslím, odvodím nasloucháním žákům, kde jsou jejich možnosti a schopnosti, a potom se ale také řeknu, co ten žák bude pro život potřebovat. Malou násobilku, tak tu určitě, tu v obchodě použije určitě. Znalost českého pravopisu? Ano, ale v jakém rozsahu? Ale pak si taky řeknu, toto už je nadstavba, to už jim nutit nebudu. To znamená, než přistoupíme k ladění a soustředění, tak mám připravený plán, co a jak chci se žáky biflovat. Tento plán není nějaká neměnná věc, ale mění se neustálým pozorováním, procvičováním a nasloucháním žáků. Podle něj se odvíjí a podle něj se dotváří. Samozřejmě, toto je časově velmi náročná práce a vyžaduje po vyučujících nebo po rodičích, kteří si žáky doma učí sami, velkou časovou náročnost. Tato náročnost ale se vyplatí, protože začátky jsou těžké, ale pak zjistíte, že žáci a jejich myšlení a jejich schopnosti se vyvíjí takovým způsobem, že některé věci pak jdou velmi rychle a naopak se zrychlují a usnadňují. Tím chci jemně naznačit, že v příštím díle budeme mluvit o takové malé drobnosti a zajímavosti. Ukážeme si, jak se dá zrychlovat myšlení, ale jak se dá taky prohlubovat myšlení. Dnes vám děkuji za pozornost a u příštího dílu se těším. Na shledanou.